lebo baň a jdeš do ambaru. To už je málo času zůstává, ale... A odklepáno! Těsně před koncem. Já jako v tom sportu a v tom zápase tam osoucit jako vůbec nejde, stejně tak jako tam nejde o to, že bych se tý soupeřce snažila nějakým způsobem ublížit. Já tam jsem, abych vyhrála zápas podle nějakých jako konkrétních pravidel. Každý ten úder je pro mě nějakým určitým jako bodem, jako když se ve fotbale dá gól. Ty teďka, ty jdeš, chytáš ho, hážeš ho, lezeš na něj, chytáš pozici. Samozřejmě nějaký ten strach tam pokaždé je, ale snažím se ho co nejvíce eliminovat. No, na tom sportu mě nejvíc baví to, že si propojím mysl a tělo dohromady a dostávám hlavu do přítomního okamžiku, no. A potom určitě překonávání nějakých limitů a nebo nějaký pozitivní bolesti, která mě posouvá k větší vitalitě, síle, vytrvalosti a taky psychické odolnosti. Já se teda nejvíc zaměřuju na maratonské tratě, ty mě bavily vždycky. Jednak mě přitahuje ta taková mytologie spojená s tím maratonem. S tím související tam jakoby prestiž toho závodu, ale úplně nejvíc to, že mám pocit, že v tom dokážu být dobrý, protože spoustu jiných běžců odradí už jenom to, jak je to dlouhý a často to prostě třeba vzdají, když už jako nemůžou během toho závodu. A já si myslím, že jako třeba nemám takovou geneticky takovou fyzičku danou, nebo nemám prostě takový předpoklady pro to být dobrý sportovec, ale asi mám takovou lepší hlavu než jiný a možná to mě třeba pomohlo i k nějakým drobnějším úspěchům, který jsem v tom běhání třeba dokázal. V roce 2023 na vašich internetech.